Po hodně dlouhé době tady máme něco od firmy Rite. A je to poměrně velký zavírák, necelých 5 palců, z řady K4. On nemá žádný svůj název. Oni to mají číslovaný K1, K2, K3, tohle je K4. Což by měla být asi ta největší velikost. Čepel nazývají tantem, když je ten výbrus trošku jiný a složitější než u běžného tanta a je vyvedený z oceli M390 BLR. Titaniová rukojeť s karbonovými inlejema. Vypadá moc pěkně. Je to takový decentní velký taktický nůž. Tady trošku vyšší hmotnost i přes titánium, protože to je opravdu ta rukojeť je poměrně dost mohutná. A není to žádný lehký EDCčko, je to opravdu, oni tam uvádějí, že je koncipovaný právě jako taktický nůž. Spíš někde do outdooru nebo pro ozbrojené složky a tak dále. Parádně skáče. Opravdu se mi ten design moc líbí. Ty inleje udělají svoje.